Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma, proč učitelé obchází restrikce a co s tím dělat. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím tě, Václové, a zdravím i vás, naše milí posluchači a sledující na YouTube. Dobrý den. Musím říct, že dnešní téma jsme vlastně vybrali na základě ohlasů od našich posluchačů a teda i diváků na YouTube, jak říkáš, a je taky velice obsáhlé. Takže chtěl jsem jenom říct, že vám moc děkujeme za to, že nám posíláte podněty a jsme i rádi za vaše komentáře. Než se do něj pustíme, tak nás, Pavle, prosím, tradičně seznám s nějakými aktualitami. OK, aktualitky. Jedna aktualita z Rychlovky.cz. Počet uživatelů sociálních sítí celkově přesáh 4,5 miliardy. To je strašný číslo, když si vezmete, že na světě je něco přes 7 miliard lidí, byť to teda raketově roste, tak stejně raketově a vlastně i raketově, co rostou ty uživatelé těch našich socek, jak my tomu říkáme. My jsme se tady o sociálních sítích pro děti a o dětech a sociálních sítích bavili dříve a máme i nějaké reakce na YouTube, že by to naši uživatelé, nebo naši posluchači by to chtěli s náma probrat víc. My pro vás teda do budoucna chystáme s Václavem díl o sociálních sítích pro učitele, ale ty sociální sítě jsou velký téma, takže se k němu určitě ještě v nějaký podobě brzo vrátíme. Další aktualitka se týká našeho oblíbeného Protonu. O Protonu jsme informovali několikrát, naposled v souvislosti s Protonmailem, mailem, kde vlastně musela být prozrazena společnosti Proton IP adresa jednoho z uživatelů jejich mailového klienta a to do rukou policie, což bylo takové jako dost nepříjemné, protože oni by samozřejmě neschránili do komunikace, tak někde v těch IP adresách nějaký záznamy byly. Uh, oni se pak odvolávali k různým soudům a dopadlo to vesměst dobře, protože se teďka podle posledního rozhodnutí švýcarského soudu došlo k tomu, že proto na ně vlastně jiné firmy, které poskytují mailingové služby, nemají povinnost monitorovat ten provoz a uchovávat data pro účely sledování. A ty e-mailové služby nemůžou být brané na stejný úrovni jako telekomunikační služby, takže se jich to uchovávání dat a se povinnost netýká, což je určitě jako super krok pro poskytovatele. Poskytovatele těch zabezpečených jako mailových služeb a podobně. Ale i tak doporučujeme přistupovat radši přes VPN nebo přes tor, aby náhodou k nějakému prozrazení IP adresy nedošlo. Další aktualita se týká Facebooku, o kterém jsme se bavili vlastně už, myslím, nedávno, nebo v minulém díle. Jsme naťukávali, že ty zařízení vlastně můžou být sledovaný, byť nedávno vyšel nějaký článek, který se hodně jako zabýval tím, že vás člání taky zařízení nesleduje a aplikace, což podle nás není pravda, svědčí o tom je výzkum vědců, který vlastně zjistili, že aplikace Facebooku, pokud ji máte v telefonu, tak zneužívá váš akcelerometr. No, ty telefony často nemají možnost zakázat té aplikaci přístup k akcelerometru, na rozdíl od GPS a jiných dat. A ona dokáže monitorovat tu jeho funkci, že se něco děje a podobně. Pokud by vás jako napadlo, že to přece není tak hrozný, tak vězte, že pokud máte nějakou partu kamarádů a jedete někam třeba autobusem a oni zjistí, že vlastně ten uh, akcelerometr vám třepe ve stejném, ve stejném rytmu jako ostatním těm kamarádům a někdo z nich má zaplý polohový služby, tak podle toho si vás dokážou s nima spojit, tyhle si dát rád dohromady a zjistit, že se tam s nima nacházíte. Takže tyhle ty údaje, byť zdánlivě nevinný, můžou vést jako výsledku k nějakému prostě jako prozrazení jo? Takže je na tohle to pozor a vlastně jediná doporučená věc je Facebook jako aplikaci vůbec v telefonu nemíte používat jenom to webový rozhraní. No to je hodně zajímavý, protože jak jsi říkal, vlastně on ten přístup k akcelerometru nejde vlastně zakázat, pokud vím. A Určitě se z toho dají vypozorovat i různé vzorce toho chování, takže když prostě ráno třeba staneš a já nevím, cvičíš nebo někam jdeš, tak myslím si, že tohle jsou data, ze kterých by se jako docela dobře dalo zrekonstruovat vlastně, co ten člověk dělá. Určitě je to pravda, ale vlastně tenhle data o tom akcelerometru zneužívají i jiné apky, které patří Facebooku, třeba jako WhatsApp a Instagram, byť to dělají třeba ve chvíli, kdy přistupuješ ke zprávám. A zajímavé je, že jiné sociální sítě, třeba jako TikTok a podobně, to nedělají. Ty věci to zkoumaly taky. A vlastně víc informací tady o tom tématu, který je podle mě docela jako zajímavý, rozsáhlý, už trošku natukávají ten fingerprinting, o kterém jsme se dřív bavili, tak vlastně link tady na to najdete u nás v našem portálu. Takže když budete chtít, mrkněte k nám na web. No a já ještě doplním takovou aktualitu ze školství. Nukip vydal nový videokurs, tentokrát je určený pro studenty středních škol. Zase odkaz najdete na našem e-learningu. No a teď už teda k našemu tématu. A tím je porušování restrikcí ve škole z pohledu učitelů. Musím říct, že tohle téma možná bude znít jako dost drsně nebo kontroverzně, protože to může budit dojem, jako že se tady budeme bavit o tom, že ty učitelé to jakoby dělají na schval. Ale to vůbec není pravda. My jsme si tuhletu problematiku uvědomili víc dohloubky až po odvysílání toho minulého dílu, kdy vlastně jsme o tom přemýšleli a došli jsme k tomu, že ti učitelé velice často porušují restrikce, ale ne s nějakým zlým úmyslem. Oni často vůbec nevědí, že něco porušují a zkrátka jenom by vykonávají tu svoji práci a třeba jim nedochází, že u toho vytvářejí nějaké bezpečnostní třeba riziko. Takže Nechci, aby to vyznělo nějak zlé vůči těm učitelům. Spíš se teďka pojďme pobavit o tom, co bychom mohli zlepšit, kdy k tomu porušování restrikcí dochází a jak tomu můžeme zabránit. Jaké jsou nejčastější důvody, proč ty restrikce vlastně učitelé obcházejí? Nebo možná, že to není jenom o učitelích, možná můžeme říct obecně, proč třeba zaměstnanci obcházejí v práci restrikce? Hmm. Přesně tak, a to jsem chtěl přesně teďka říct. Jo. My slovo učitel můžeme klidně úplně v pohodě vyměnit za slovo zaměstnanec, protože se to netýká jenom učitelů. Učitelé o těch se bavíme hlavně, protože jedeme teďka ty podcasty, které se týkají škol a minule jsme tím těma žákama, ale podobný principy se asi jako dějí všude. Podle mě se nejčastěji se jako obchází přesně, jak se říkal, kvůli tomu, že ty uživatelé nebo učitelé potřebují pracovat s něčím a nemají ten nástroj k dispozici a nemůžou ho tam mít, protože jim to ten admin třeba zakázal, jo? nebo oni třeba nemají admin práva a nemůžou toho admina sehnat. Jo? Prostě každá škola je trošku jiná, někde prostě mají ITáka, který prostě je prostě k dispozici téměř jako 24-7, ale někdy jim to řeší outsourcingová firma, kam když se jako nedovoláte, tak prostě máte tři dny smůlu. A pokud vy potřebujete teďka na příští hodinu něco jako prostě udělat a máte nějakou přípravu a potřebujete použít nějaké nástroj, který vám nejde nainstalovat, protože to nemáte ty práva a nikam se nedovoláte, no tak logicky se to budete snažit nějak jako obejít, abyste to použít mohli a mohli jste prostě normálně fungovat, když to takhle řeknu, jo. Takže může se stát, že admin je třeba moc přísnej, anebo máte jako prostě přísný ty pravidla a vy to potřebujete obejít jenom prostě kvůli tomu, abyste mohli pracovat. To se dá podle mě jako rozdělit i fakt na ty dvě části, kde prostě ten ITák není úplně tak zlej, jenom prostě nemáte ty admin práva, aby se dalo prostě normálně fungovat po té bezpečnostní stránce, ale vy se mu nedovoláte. Pak to ale může být i tím, že jsou blbě nastavený procesy ve škole nebo ve firmě. A tam jako často slychám od uživatelů, že je ten jejich IT jako šikanuje. Prostě. A slyším to je ve školách. Jo. on mi tady nedovolí a on prostě jako nám jsou teďka jako šifrování jo, a teďka nám zase zakázali přístupy jako sem a tak dál. A to je pak podle mě celý o tom, že se to celý blbě vykomunikuje, když to řeknu takto lidsky. Podle mě, když jako to IT oddělení a nejenom v té škole, ale kdekoliv, se prostě zavádí nějaký nový pravidla, tak by prostě jako měl někdo přijít a měl by těm uživatelům vysvětlit, proč se to děje, aby pochopili ten jako smysl a aby si jako neměli pocit, že vlastně jim někdo hází klacky pod nohy, jo? Ty, ty, uživatelé to tak často jako mají, že si myslí, že to IT jim chce jako znemožnit tu jejich práci, a jako proč by to pro boha dělalo, že jo. Tam se pak naráží samozřejmě na to, že občas ty ITáci tak jsme trošku jako jiný než normální uživatelé. A některý takový, řekněme, introvertštěji založený ITáci, kteří s těmi uživatelema neumí moc mluvit, tak to pak jako bývá kamenem úrazu. Jo. Dokonce u velkých firm se často jako najímají lidi, kteří jsou jako prostředníci, většinou to dělají jako dámy, že se najíme prostě ženská, která má nějaký technický background, dokáže mluvit s těma programátorama nebo s těma ITákama a současně komunikuje s normálníma uživatelema a dělá jim tam prostě mezivrstvu, jo, protože jinak by se tyhle ty dva různí světy nedomluvily. Tohle můžu potvrdit, byla to moje práce několik let, jsem takhle fungoval na filozofické fakultě, kde prostě jsem byl jakoby prostředníkem, který dokázal vlastně ty z pohledu ITáků šílené požadavky uživatelů jim tlumočit a zase na druhou stranu vysvětlovat těm, řekněme, spíše více humanitně orientovaným lidem, že to má nějaký důvod, že to má nějaký smysl a že ve výsledku jim to třeba pomůže. Ale ono často, když se ta komunikace zanedbá, tak to pak vede k takové, já bych řekl dokonce zákupové válce, jo? že ani pak ti uživatelé třeba nemají vůbec motivaci a řeknou, a já jim to ani říkat nebudu, protože oni by zase ze mě dělali prostě blbce a vypadalo by to prostě ještě možná hůř a, a prostě není tam, není tam vůbec snaha ten problém jako řešit. Mně napadá, že takový další důvod, proč to ty lidi dělají a vlastně vůbec si třeba neuvědomují, že tím něco porušují, je, že si hledají sami pro sebe způsoby, jak si usnadnit práci. Já třeba za sebe jsem se mockrát potkal s tím, že v kabinetu je jeden počítač, v tom kabinetu jsou třeba tři učitelé a teď tam běží nějaký systém typu třeba bakaláři. Jo? A oni prostě říkají, no ale my máme strašně málo času o té přestávce, tak se nebudeme přihlašovat a je tam prostě přihlášený jeden člověk, s jedním uživatelským účtem, no a teď si tam třeba jenom přepínají v těch bakalářích. Jenomže tam si pak neuvědomí to, že třeba, já nevím, když je tam takhle ten jeden účet uživatelský, takže se třeba, já nevím, v internetovém prohlížeči uloží hesla, že tam jsou kolikrát i nějaké třeba osobní, citlivé údaje a tak dál. Ale není zatím žádný zlý úmysl, jenom taková jakoby snaha si nějakým způsobem pomoci, takovým způsobem, který prostě ten uživatel zvládne. No, to má přesně jako, jak se říkal, on to má jako víc roven. A ta myšlenka, kterou si zmínil na konci, ten uživatel málo kdy to dělá jako schválně. Jo? My jsme několikrát jako zmínili, že ten uživatel se snaží nějak obejít ty restrikce. On málo kdy to dělá jako schválně ve zlem, takhle to myslím. Jo? Málo kdy ten uživatel chce někomu uškodit. Jo? Málo kdy chce napáchat nějakou bezpečnostní hrozbu. Já si jako jsem nezažil, že by ve škole nebo Slyšel jsem o tom, ale nazažil jsem tak jako ve velkém, že by se ve školách vyskytovali tzv. insider, že prostě někdo, tam přijde s cílem jako tu školu po té IT stránce zevnitř jako rozvrátit, jo? Že teď vám tady nasadím jako malware a zašifruju vám to tady prostě, aby škola klekla. Z toho jako nikdo nic prostě nemá, jo? Takže to se jako neděje, to se děje u úplně typu firm. A ty uživatelé prostě k jako většinou nechtějí způsobit nějaký zlo, ale chtějí si, jak říkáš, buď usnadnit tu práci a hlavně jim podle mě vůbec jako nedochází, že dělají něco jako blbě a mohlo by to vést k nějakému, nějakému bezpečnostnímu průšvihu. Ono se dneska jako hodně sklonuje takový to cyber security awareness, jo, kdy vlastně jako vzdělávání nebo zvyšování povědomí těch uživatelů. A já jsem zažil strašně málo škol, a, nebo obecně jsem zažil strašně málo firm a ještě méně škol, kde by se tohle to vůbec jako řešilo, že by někdo vzdělával ty zaměstnance po takové té bezpečnostní stránce. Já už to jako prostě jako léta, ale vždycky dostanete takový to BOZP, když nastoupíte do práce, kdy vám řeknou, jo, teďka no z helmu, protože je tady staveniště a bacha na kuskou podlahu a pracovní úrazy fungují takhle a to nekuste ukotelny, kotelny, plynový a takovýhle věci, ale jako nikdo vám neřekne, jako neotvírejte pdf.exe a když najdete flashku někde jako na záchodech, tak ji nestrkejte do školního počítače. To jsou prostě věci, které se bohužel moc nedějou a ono se pak jako není čemu divit, že ty uživatelé pak dělají věci, které by normálně nedělali. Třeba to, jak říkáš, jako mít víc účtů prostě, jo ten uživatel, přesně no ten učitel, je zvyklý přijít na nějaký sdílený počítač a tam prostě pracovat, jak kdyby se nechumelilo. A vůbec nemá v hlavě takovou tu jako myšlenku, že to zařízení a priori prostě může být jako nebezpečný a že by tam vlastně některé věci vůbec jako neměl dělat. Třeba ukládat si ty hesla do toho chromu a tak dále. Já jsem to nedávno zřešil dokonce s jednou školou, která mi právě se mě ptala na nějakém školení a říkala, no hele, jak my to máme řešit, když máme jeden účet ve Windows a ty uživatelé se nám přihlašují do Chromu, ale oni se tam jako ukládají ty hesla. Máme jako každému vytvořit i, speciální profil v tom Chromu, nebo to tam nějak oddělit? Říkám, pro boha ne, vy vůbec neřešte Chrom, vy řešte ty uživatelské už na těch Windowsech, jo? to je kámen úrazu prostě. Takže oni jako přes strašně složitý otázky, ale jako na moc vysokém levelu. Oni by měli začít od začátku. No. K tomuhle mám takovou jednu technickou poznámku, taky jsem to řešil nedávno na jedné škole a byla to škola, která má Google Workspace. A přímo Google Workspace v té své školní verzi má možnost, že si nainstaluješ takový jednoduchý program, který ti vlastně přidá autentizaci, hmm k tomu počítači, takže se pak k počítači rovnou přihlašuješ se svým Google účtem, což mě přišlo úplně jakoby bezvadné řešení, protože on se přihlásí se svým Google účtem, nemusíš mít žádnou doménu, nemusíš mít nic, funguje to perfektně i třeba, když seš já nevím, na notebooku doma a má tam to svoje, včetně toho, že tam funguje třeba dvoufázové ověření a tak dále. Takže tohle je taky už jako jedna z věcí, na kterou si budeme muset zvyknout, že prostě k tomu počítači se ten člověk musí hlásit. Jinak to, co si říkal, já z toho mám vždycky strašný strach, když jsem někde úplně v cizím prostředí, i když je to třeba dobrá škola, kterou znám, tak nechci nikde se přihlašovat k jejich počítači. Vždycky si říkám, no jo, no tak tam může být nějaký ten keylogger nebo něco takového, a je to prostě způsob, jak si vytvořit další problémy. Takže opravdu s tímhle hodně opatrně. S jakými problémy se třeba nejčastěji setkal v těch školách? Co, co tak jako nej, nejvíc se řeší? Tak už jsme trošku naťukli to, že se sdílí ty uživatelské účty. Já mám takový jeden nešvar, který už se táhne dlouho. V některých systémech se často sdílí i přihlašovací údaje. Setkal se s tím taky někdy? Furt. ale to je, to, je prostě hned po tom, co lidi naučíte, jako že mají mít víc účtů prostě. Tak první, co je napadné, je, že se budou mít víc účtů, ale budou prostě sdílet jako login k nějakému jinému systému. Jo. A pokud jim do toho jako hodíte vedle a prostě uděláte to tak, aby nemohli sdílet by ty přilešovací údaje, aby každý měl je jako unikátní a budete třeba dvou faktorem jako ověřovat, aby k tomu nedocházelo prostě, tak uh, oni mi myslí nějakou úplně jako totální bejkárnu, jako že si třeba na seznamu založí e-mail a přes něj to prostě řeší. Jo. Já jsem zažil vlastně jako nějakou, několik, to bylo několik paní učitelek, který vlastně si udělali takovouhle skupinu, že nedokázali komunikovat s ITákem, a oni potřebovali sem tam nahrávat nějaký fotky z nějakých prostě akcí a kroužků, co prostě pro tu školu dělali, aby je prostě jako pak sdíleli někam dál a nějak to jako zpracovávali, jo, tyhle, ty, tyhle ty fotografie. A protože se s Ajdákem nedocházeli dohodnout na tom, aby jim prostě udělal nějaký sdílený disk, nějaký sdílený share, kam by oni mohli zapisovat, nebo oni mohli zapisovat, tak to vyřešili po svém a založili se na seznamu sdílenou schránku, kam prostě ty fotky jako kopírovali, posílali to tam prostě a tak dále. A to je vlastně úplně špatně, že jo. Tam samozřejmě v momentě, kdy nějaká z těch paní tak jako odešla, tak oni nezměnili heslo nic, mohli k tomu prostě přestupovat dál, jo. A je to jsem pak zažil i s pojišťovnou. Ty to řešili vlastně nějakým dropboxu, vlastně jako mlech to samý úplně stejným způsobem, jo. Mm. A ty uživatelé si jako často nejdou takovou nějakou cestičku a sáhnou po těch jako nejhorších technologiích, typu prostě dropbox, nějaký free maily, letecká pošta, jo? To, co najdete na úložtu za věci, když prostě dáte vyhledat, jako já nevím, že chcete nahlídat, jako dokumenty typu Excel prostě na, na uložtu, tak to najdete jako fakt bomby plný citlivých údajů. Jo. To jsou prostě jako věci, ty, ty jo víte co, učilka potřebuje něco kam poslat, teďka prostě do mailu nejde nahrát velká příloha, protože ať nějak jim to omezil na 3 MB, což bylo super, tak před 20 rokama, dneska už si s tím jako nestačíte. On jim řekne, že to prostě dělat nebude, že buď jako nestíhá schránka, nebo jako něco, vymyslí si nějaký důvod někdy i třeba relevantní, dejme tomu, a ten uživatel to prostě vlastně poslat potřebuje, no tak toho uživatel nedopadne nic jednoduššího, než to nahrát na to ulož to, nějak to nezabezpečí heslem, protože neví, že by to měl udělat to pošle někomu link a pak jako napadne, že by měl to třeba za měsíc smazat prostě, jo, nebo jako nastavit nějakou expiraci nebo něco podobného. Pavle, já tě na chvilečku jenom přeruším, protože teď by to mohlo trošku jakoby vyznit, že my šijeme do těch ajťáků. Ale ty si to úplně popsal přesně ze života. Takhle já to znám, můžu desítky případů takhle jmenovat. A ono je to často o tom, že ti uživatelé třeba prostřednictvím nějakého toho styčného důstojníka nebo třeba vedení školy vlastně neinformují toho ajťáka, jo, takže azaz, aby jsme nebyli proti těm ajťákům, on se to ten ajťák často totiž ani nedozví, protože ti uživatelé si našli nějakou jinou cestičku a neřeknou mu, hele, my bychom potřebovali posílat víc než 10 megabajtů třeba a oni mu to neřeknou, protože třeba mají s ním špatný vztahy a za druhý, Oni si neuvědomují, že tím ohrožují nějakou bezpečnost. Takže jenom na obranu těch ajťáků, oni to často zase jako vlastně nemají, jak, jak zjistit, pokud nejsou nějak, jako proaktivní hodně. Jo, ale určitě tady není cílem jako hledat vyníka, jo, určitě. Uh, ono tohle se vždycky volí dechavou komunikaci. Uh, na druhou stranu zase zašel jsem jako i který by hrozně rád něco udělali, ale škola má prostě podepsanou nějakou smlouvu. Ten dodavatel jim prostě řekne, že jim to jako neumožní. A ten i kdyby se rozkradal, tak s tím nic neudělá. Jo. Prostě jako uh, systém dodavatele neumožňuje posílat více než 10 mega, prostě nejde. A hotovo. Jo. Takže Oni jsou v tom do to lidi často nevině, to o tom jako žádná, ale ten, ten uživatel to často, často bohužel nevnímá, jo. On už jako nedohlídne za ty hranice toho svého jako přesvědčení, prostě, hele, nám to IT prostě zakázalo a tím to pro ně hasne. Je už jako nezajímá, co tam procesně bylo dál, že jo. Ale určitě, není cílem říkat, že za to může uživatel, za to může IT, tak za to může ředitel, jo. To jako vždycky záleží, no. Bavili jsme se teda o tom, že sdílení přihlašovacích údajů k počítači nebo do různých systémů je velice špatné, že je vždycky lepší to řešit prostě jinak, tak jak by se mělo, to znamená k počítači více účtů a u těch systémů spíš využívat nějakou delegaci práv. Jaké jsou ještě další teda porušení, se kterými se třeba v praxi setkal na těch školách? No, je to takový ten fenomén BIOD, přineste si vlastní zařízení, Blinker Own Device. To je vlastně jako noční mur jo. Já se pamatuju, když jsem byl mladší a řešili si takovéhle věci, tak jako vždycky byl noční můra to, že si uživatel přinese vlastní flashku. Tím to začínalo. Takže se museli všude, jako, díky tomu se rozmohly hlavně antivirový programy, že jo? protože uživatelé začali nosit nějaké jako flashky, externí disky a tak dál. A na tom prostě byla různá havěc domová z jiných kompů, takže se to muselo kontrolovat. Teďka už ty flešky takový terno nejsou, protože ten malware na nich hrozně zastarává, takže dneska se všechno jako havě číří hlavně mailem a podobnýma kanálama. Nicméně uživatelé se dneska nosí do té práce jako spoustu jiného vlastního hardwareu. Typicky třeba noťas. Prostě jsou školy, kde mají prostě učitelé pevný počítač, nemají notebook prostě ještě někde, nebo ho nemají třeba všichni. Takže už učitel třeba jako si nosí vlastní noťas do školy a připojuje si ho do školní sítě prostě a tak dál. A to jsou věci, na které často ty školy nejsou připravené ale vlastně neřeší tu bezpečnost těch zařízení, které nemají pod vlastní zprávou. Jo? Já znám tady spoustu škol, která jako nemá pod vlastní zprávou ani ty svoje zařízení, jo? což jako je vlastně jako úplně špatně, a tomu jsme se už věnovali xkrát. Ale i pokud už se to ta škola jako poladí, tak v momentě, kdy se tam ty lidi, ty učitelé, nosí jako vlastní telefony, vlastní počítače, nedej bože, a to si jednou zmiňoval, ty tím máš zkušenost, že ty jsi si dokonce sám někde rozjel nějaký vlastní router, nějaký DHC vlastní a takovýhle věc, jo. tak to možná může dokumentovat ty, to je prostě pro toho hajťáka úplný peklo. No to máš pravdu, ale já jsem to teda udělal jakoby záměrně, to jsem opravdu jakoby šel proti všem těm bezpečnostním porušením, protože já jsem to potřeboval k výuce a potřeboval jsem si tam rozjet jakoby wi pro tablety. Jo, a teď tam to bylo proti tomu BIODu prostě chráněný tím, že byly vlastně zamknutý MAC adresy, čili do té, do té sítě se nedostalo žádné zařízení, které mělo nějakou cizí MAC adresu. No a my jsme to ale opravdu jako nutně potřebovali a s tím IT prostě nebyla řeč, takže já jsem se rozhodl, že si to jakoby na svoji zodpovědnost udělám. Přinesl jsem do kanceláře router, a nad něm jsem si rozběhl vlastní Wi-Fi, naklonoval jsem adresu toho kancelářského počítače, Wi-Fi jsem ještě pojmenoval Bistro, aby to nebudilo nikde dojem, když ten ITák šel okolo. No a Wi-Fi, která se jmenuje Bistro, tak nikoho nenapadlo to nějakým způsobem jako vůbec zkoumat, jestli to náhodou běží z mého kabinetu. No a tak to jsem fungoval jako několik let, jo, ale jako by dost, dost, jsem věděl, co dělám. Nicméně měl jsem tam nějaký router, který mohl mít nějakou zranitelnost třeba, a taky jsem ho pravidelně neaktualizoval a tak dále. Takže jako jsem přesně věděl, co, co dělám a že to je velice jako nebezpečné. Jo, byl jsem si toho vědom. Myslím, že tohle je téma na opravdu samostatný díl, jako jak, jak řešit teda to, když si uživatelé nosí vlastní zařízení. A že my si málo uvědomujeme, že to jsou vlastně dneska i mobily, které se pustí do nějaké školní Wi-Fi a že to je kolikrát třeba stejná Wi-Fi, kterou používají ty pracovní počítače. Tomuto bychom se mohli věnovat v samostatném dílu. Určitě teda jako minimálně teďka můžeme nastínit jako řešení na ty poslední dva problémy, co jsme řešili. Jo. Co, se týče těch, co se týče těch sdílených účtů, tady prostě jednoznačně pomáhá dvoufaktorové ověření. Jo. Pokud prostě, a pokud budete mít nějaké ověření typu, já nevím, Microsoft Authenticator, nebo to, co znáte z 365, nebo i z Google Authenticatoru, co teďka takhle poslední dobou funguje, že se přihlásíte do toho Google Workspace, Ono to na to vaše jediné zařízení, prostě, které s tím už jsem propojený, pošle to oznámení a ještě to u něj chce zadat to číslo, jo? že teďka, jestli se chcete přihlásit, odklepněte, že ano a zvolte číslo, máte tam 23, 48, 49, jo? A to vám prostě jako nikdo z kolegů jen tak neodklepne, než byste mu zavolali, jo? takže tímto jako snadno neobejdou ty uživatelé. A fakt je ten uživatel jako nucený jestli to prostě hlídat. A je to jako velmi jako asi nejlevnější a nejpoužitelnější technologie, kterou se tím teda jako ošéfovat. Pavle, mě ještě k tomuhle je strašně sympatická jedna myšlenka jiného Pavla, a sice Pavla Hodála, který vlastně říkal, že se na tohle těší, protože to bude přesně ten moment, kdy ti učitelé budou vlastně jakoby donuceni mít ty mobily ve škole. Jo? A že to je přesně to, co vlastně chceme, aby ty mobily do těch škol šly a aby se tam ale používali jako rozumně a aby se to stalo prostě stejně běžným předmětem, jako já nevím, třeba kalkulačka nebo tak. Takže to je tak jako na okraj, jsme to teďka připomněli, jak vy, Pavlové, má, máte někdy skvělé nápady. ještě k tomu chci něco říct. Ještě bych tomu něco řekl, že vlastně jako jsou třeba školy, co ty mobily nechtějí. Ale existuje něco, co většina třeba učitelů má a to je karta na obědy. Jo? Sečně znáte jakou tu smart kartu, by tomu říkáte smart karta, já to se ta karta, kterou otvíráte školu a kterou prostě jako přikladáte jídelně. Prostě nás to samý se dá použít jako dvou Když už tu kartu máte a ta karta to umožňuje, tak prostě když se k tomu nějakému sdílenému počítači, který tam máte, už se přikoupíte za 400 korun čtečku smart karet, tak stačí prostě přijít, zadáte své uživatelské jméno, klidně se tam dá nastavit i takový ten passwordless, takže vy si jenom napíšete Jan.novák, ono to po vás se přiloží tu kartu, vy tam přiložíte a ono vás to přihlásí. Jo? Takže nemusíte jako řešit, že to žež mi došla baterka na mobilu. Jo? A normálně máte něco, co nosíte sebou furt a to je ta karta. Jo? Takže těch dvou faktorů je víc, nekončí to u toho mobilu, byť ten mobil, jak říkáš, asi dneska nejlepší a nejpoužitelnější. Jo? Teď ještě teda k tomu, když si ten člověk opravdu přinese ten router, tak to, to já řeším jako často, že tam prostě nějaký učitel píchne router, anebo teda někdy to udělají i třeba studenti. A hmm spletou si z dířku a zapojí to teďka tak, že vlastně ten router vlastně do té sítě vysílá další DHCP server. Tak to je velký jako problém a pokud máte nějakou síť, která se s tímhle neumí vypořádat, pokud nemáte nějaký inteligentní systém, který jako odhalí, že v té síti jsou dva DHCP servery, tak ta síť se začne prostě kolabovat. Takže já bych tady jenom poprosil učitele IT nebo prostě vůbec lidi, kteří si z nějakých legitimních třeba důvodů chtějí přinést ten router, tak aby tohle opravdu konzultovali s tím ITákem, s tím správcem. Ono velice často se dá najít společná řeč, ale je hrozně fajn, i když třeba ten ITák ví MAC adresu toho zařízení, které si ten uživatel tam jako přinese a přeci jenom, když byste tam něco píchli takovéhohle jako pofidérního, z hlediska bezpečnosti, tak pak můžete udělat jako na té síti dost velký problém. Ale tohle by se hlavně jako nemělo stát, že jo? protože jestli si všichni vzpomeneme na tak jak byly zašifrované ty nemocnice a celý to jako padalo, tak tam základní věc, která byla, tak byla segmentace sítí. Jo? Takže vy ty sítě máte nějakým způsobem rozdělený. A všechny ty, řekněme, školské zřízení, učitelské zřízení by se měly připojovat do té sítě jenom v momentě, kdy ta síť, nebo kdy se ten uživatel ověří nějakým způsobem, dále certifikátem a něčem podobným, že je to ten uživatel a ten počítač, který může do té sítě vůbec prostě vstoupit a pak tam teprve jako je. Jo, a jakýkoliv jiný zařízení, na to má být nějaká, tomu říkám, jako špinavá síť, že se tomu vůbec neříká. Máte nějakou tu síť pro ty žáky, máte nějakou tu síť pro ty hosty. A vy cokoliv vy přinesete prostě a píchnete to do nějaký volný zdířky, tak ty volné zdiřky by vůbec neměly mít v sobě internet. Jo. to prostě máte řídit svičema. A prostě pokud jako tam jako internet je, tak tam prostě musí být zařízení, v té síti to, že jakýkoliv neznámý zařízení se prostě do té sítě nepřipojí. Prostě pokud to neautorizujete, tak prostě jako ne. Jo, a máte vyřešeno. A akorát se teda musí vidět, jak se to nastavit. No. Ono to často není vůbec jako finančně náročné tohleto, jo, to možná, že dokonce to jde třeba i na nějakém uh, hardwareu, který už v té škole jakoby je, tady teda největší investice ani tak nebývá do té brány do toho routeru, ale spíše potřeba mít třeba nějaké chytré switche, že jo, které umí virtuální sítě a tak dále, o tom bychom se taky mohli pobavit v nějakém speciálním dílu ale už jenom taková věc, jak si říkal, že ta zdířka by měla být vlastně jako úplně neaktivní, tak už jenom i když třeba vůbec žádný peníze nemáte, tak pokud tam nějaký takové zdířky jsou, tak si to na peč panelu prostě vytáhněte, ať tam nemůže každý člověk prostě připojit, co se mu, co se mu zachce. Jako, jo, jako, pokud máte prostě sídlo, který si může kdokoliv cokoliv píchnout, tak je to úplně špatně. Hmm. Jo? To je prostě proti všem pravidlům. No, takže tady, jak jsi říkal, co se týče tady těch brinkorů device, tak tohle je asi jako základní pravidlo, co bych zmínil, jo, Autorizace, autorizace v sítě těch zařízení a pak teprve jako nějaký, možná tě pustím do nějaký sítě a dobře vyřešený jako routování mezi těma sítěma. A druhá věc pak je jako samozřejmě věc, na kterou asi žádná škola nemá čas a energii, a to je vlastně sledování toho síťového provozu. Jo? Že by tam měl sedět jako někdo, kdo ten síťový provoz analyzuje, aby zjistil, že jsou tady nějaký jiný device, ze kterých odchází nebo na ně přichází nějaký zvláštní datový tok, který se to noma nevyskytuje. Jo? A to pak jako řešil, ale jako upřímně tohle se většinou ani firmy. Prostě. Na to musíte mít někoho, nejenom jako, že si koupíte někde firewall, který to loguje. Vy musíte mít někoho, kdo ty logy čte, jo, kdo to prostě jako schromažďuje někam, tam se tím prohrabe, tam to čte a pak s tím něco udělá. Jo? A na to prostě potřebujete se kdyťákat. A to prostě tady ještě asi dlouho nebude. Tohle, no. To máš pravdu a asi se shodneme i na tom, že takové řešení je velice drahé. Najdeme ho třeba samozřejmě v bankách nebo v takových institucích, ale běžná škola je ráda, když si prostě pořídí nějaký lepší router s tím logováním, ale už tam prostě málo kdy máš člověka, který zkrátka je schopen to nějakým způsobem dohloubky analyzovat. Takže pojďme se podívat na to, co s tím teda můžeme reálně dělat. My už jsme to vlastně všechno řekli, že jo, protože je to o lidech, a je potřeba začít u těch lidí, u těch koncových uživatelů. Takže určitě je potřeba ty lidi školit, určitě je potřeba je pravidelně informovat, nebo nemusí to být třeba úplně pravidelně, ale vždycky, když je třeba nějaká hrozba, tak ty lidi na to připravit. Říct jim, podívejte se teďka, dejte si větší pozor, já nevím, je nějaká větší vlna phishingu třeba, nebo vyšel nějaký nový malware, dejte si pozor na to a to nebo já nevím, je tady nějaký průšvih, když odcházíte od počítače, tak ho zamkněte. A je potřeba neustále u těch uživatelů budovat to, co je vlastně i slovičkem týdne. Takže slovičkem týdne je cybersecurity awareness, jako povědomí, nebo nebo říkám to dobře, nebo co, co to vlastně je zvyšování povědomí uživatelů té bezpečnosti, jo? já tomu říkám BOIT, nebo jako takový to ITácký BOZP, prostě, to je věc, kterou by, která by se měla zavést. Jo? Oni bohužel někdy to ty školy, ale i firmy řeší tím, že zavedou nějaký směrnice, které prostě pošlo někomu v ideálním případě odkaz nebo PDF ze má, který jsou napsané strašnou jako ten řeku právní činou prostě a tomu uživateli se to nic neřekne, jo? to celý je celý úplně jako blbě, tam prostě fakt je důležitý, aby se udělal nějaký školení, nebo prostě aby se jako udělal nějaký e-learning, nebo něco, přes který se těm uživatelům jako trošku si je vzděláte, aby ty uživatelé věděli, na co se mají dávat bacha a proč, jo? to znamená, takhle vypadá phishingový e-mail, takhle to poznáte, takhle zacházejí to heslama. a oni potom i díky tomu jako pochopí, proč teda nějaký ty restrikce mají, že oni pak mají ten aha moment, řeknou si aha, tak proto po nás ten IT akce každý tři měsíce, aby jsme si měnili heslo. A docvakli to kolikrát až špatně, protože jim to na začátku nikdo neodkomunikoval, ale během tady toho školení se to aspoň dozví. Takže za mě jako ideálně udělejte ten security awareness, jako snažte se pracovat na tom, se ty uživatelé, svý učitelé vzdělávat, protože oni by v tom pak nejnásledně vzdělávat i ty děti. To se prostě předává jako tohle to dál. A je důležité na tom jako pracovat, protože těch bude jenom přibývat. A současně to, co jsme předtím říkali, i s těma ne ne, se věcma, má. Zkuste jim vždycky odkomunikovat ty změny, ty procesní změny, se v tom IT dělou, aby chápali, proč to tak je. Protože není nic že ten uživatel jako nechápe, proč se to děje, a pak to bere jako ty klacky pod nohy a snaží se to obcházet. A to je to, o čem jsme se dneska bavili, čemu se chceme vyhnout. To je přesně ono. A já, já jsem tohleto několik let zažíval, když jsem třeba na té univerzitě dělal toho analytika, tak když jakmile se těm lidem vysvětlilo, proč to tak je, tak jako nepamatuju si, že by někdo řekl, jo, to je blbost, na to, na to kašleme. Prostě mi řekli, aha, to je třeba škoda, že nám to nikdo neřekl předtím, jo. A na druhou stranu určitě té celé situaci pomůže, když ta komunikace je dobrá oběma směry. To znamená zase, aby ti uživatelé se nebáli třeba říct, že něco potřebují, aby... Jako tam byla nějaká dobře nastavená komunikace mezi tím IT, řekněme třeba oddělením nebo tím správcem, tím což může být i ta externí firma, a těmi uživateli. Je dobré, když tam je nějaký kontaktní třeba zaměstnanec, který třeba schraňuje ty požadavky, ale jakmile ti uživatelé prostě budou mít pocit, že nemá smysl těm ITákům říkat o to, aby jim, já nevím, udělali wi na druhém patře a že se tam radši teda dají router, tak se to nikdy nikam nepohne. Takže tohle bych zase řekl i za sebe, ta vstřícnost a na obou stranách a nebát se o tom mluvit. Ale určitě. A přesně se zmínil jako dobrou věc a trošku jsme tím ještě nahrál na, na, takovou větičku nakonec. Je potřeba, aby ta komunikace fungovala obou směrně. Takže vy, když se naučíte komunikovat jako IT, jak s těma svými tak v momentě, kdy ten uživatel něco jako pokazí, to znamená, byl by se přihlásil do nějakého třeba phishingového mailu nebo otevře nějaký soubor, který je neměl, tak on vám to potom dá hned vědět, vědět když ví, že udělal něco špatně. Jo. Pokud ten uživatel něco jako blbě udělá a neví, komu se má ozvat, anebo se mu ozvat nechce, nebo ani neví, že se má někomu jako ozvat, tak pak je jako těžké něco řešit. Jo. Takhle, když se ta komunikace prostě vypiluje, tak vy máte vzdělaný uživatelé, který se za vás jako půlku věcí by udělají, protože neudělají nějakou chybu, vy to pak nemusíte řešit. A pokud tu chybu udělají, tak vám dají vědět, a vy jste schopni to vyřešit hned, a ne pak řešit ty následky, což je prostě k nezaplacení. Pavle, hezčí slova na závěr jsem si už nemohl ani přát. Moc děkuji, loučím se s tebou, loučím se s našimi posluchači a loučím se i s našimi diváky na YouTube. Taky děkuji i tobě, našim posluchačům a divákům. Mějte se krásně a zase brzy naslyšenou. Tento podcast vám přinesl projekt SIPO, na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy a Evropská unie.